Takže nazdar zdravíčky, já vás tu vítám u dalšího videa a tentokrát je to z Rustu a dneska vlastně budeme jen takhle hledat suroviny, možná si postavíme nějaký ten menší baráček, zatím do začátku. Hrajeme teda na Fun 2 a jestli se na mě teda někdo kouká, tak doufám, že nás nevykradnete, protože tady možná budu hrát ještě s jedním kámošem. Jeho kanál dám do popisku videa, kdybyste chtěli, ale no, super. Omlouvám se, když tak za vrzání židle. Jeho kanál dám teda do popisku videa a budeme někdy třeba spolu natáčet. A jdeme na to. Kdybyste se divili, že takhle ze začátku mám hečitku, tak je to kvůli tomu, že mám VIPčko, ale dnes nebudu prostě ve videu používat žádné kity. Tohle budeme prohledat potom small, akorát, že jenom se natěžím dřevo a mohl bych si tady postavit hráček. Tady doufám, že budu mít dost dřeva. A ještě, tak tam poču těch šutrů musí být medvědě tady. Omlouvám se asi za menší lagy, jestli se mi to zdá nebo ne. Tak. Doufáme, že small nikdo nebude. A jo, kdybyste nevěděli, co je Rust, tak je to prostě podobný jak Daisy nebo Minecraft, akorát, že prostě jiná mapa, že jo, tak to je samozřejmě. A to. Já vůbec nevím, co to bylo. Takový divný zvuky, buď je to tady venku, u mě, anebo mám halucinace. To je dobrý. Tak. Aha, tak to se mi asi nezdá, to bude boltka. Ty vole. Pardon za sprosté slovo, jsem se nevlek. Kdyby to byl někdo dobrý. Určitě tam najde zbraň, tomu věřím. No, to si pište, že jo? Taková menší action do začátku. Cože? Ne, sakra. Ne. To je hodně blbý hned do začátku. Ale jak jste si všimli, asi jsem mu dal hodně hitů. Vypadalo to prostě. Hele, počkej. Zase nějaký. A toho nebudu zabít taky. Teďka se fresh spawnu. Někam, jo, tak tady jsme teďka u hangáru. Tady je ten Radtown a tamhle jak běží ten týpek, tak tam je hangár. Hele, a ten týpek, co nás zabil, nebo to bude jiný, nevím. Tak teďka ještě někoho zabil. Nějaký dobrý. Už bych si mohl tady postavit ten barák. Nevím. No. Nevím, počkat, kouknu se. Co umím? Jo, já tady umím už nějaký ty zbraně. Kdybyste se dělali, proč to umím, tak jsem našel blueprinty a to na tu M4, jenom tu jsem zabil nějakýho týpka, tak, ne, nezabil, prdlej. Měl jsem krompáč
A tak náhodou, co se stalo, nestalo, tak tam fajtili prostě ve smolu, jak jsem tam teďka byl. A byli tam dva, ten měl M4 a on po něm začal střílet, tak ten jeden začal zdrát, ani se neohlížel. A já tam toho, co po něm střílel s tou M4, jsem zabil krumpáčem. Takže jenom proto mám tu M4, tak jsem vybral M4 a zdrhal jsem. Kdyby jako vás zajímalo, jak to mám. A vůbec nevím, kde najít blueprint. Ještě nikdy jsem nenašel třeba M4 nebo Boltku nikde v Čestě. Našel jsem jenom MP5, brokovnici, P250 a 9 mm. Jinak nic víc. A bude nám začínat noc. To není moc dobrý. Ještě si vykraftím workbench, akorát že workbench, to tady někde budeme muset být, tady. Bude někde. No, ne, tak asi není. Protože my jsme měli přímo na tady tom místě baráček, tady. A tady byly 3 workbenche. Ten baráček se nám asi už rozpad. A asi ho postavím blíž Craftownu, teda Craftownu, hangáru, promiňte. Tak, tamhle je hangár. Tak. Je. Ale já nemám dřevo. Sice jsem říkal, že to bude bez kitu, ale musím. Tak ok, tak jsme dostali kit starter. Jenom si sem dám sleeping bag. A není dřevo. Teďka vidíme kamen. Nevadí, tam až druhý den najdeme někde. Teďka jdu do Raptownu. Doufám, že mě zase nikdo nezabije. Ale podle mě ten typek, co mě zabil, když šel, tak nevím, jestli nechtěl ukazovat, že má zbraň, abych si nemyslel, že ho můžu zabít, kdybych ji měl taky. A nebo ji fakt neměl a našel ji v tom baráku tam. Hop. No a ještě prohledám to nahoře, nevadí, radiace, vůbec nic, jako se neděje. Proč bych měl prostě radiaci, ignor. Dobrý, tak umřu na radiaci někde. Aspoň v baráku. A teď ještě u baráku, sorry. Mrčí. A teď ještě zjistit, kam jsem to položil. Ty vole, nos, střelba, super. A já nevím. Bylo to s výhledem na ten. Já, tak ty vadě si musel vzniknout. Jo, to je super. Teď se bojím, jestli mě neviděl, protože jo. Jsem chtěl říct, jako, že se omlouvám za vrzování židle, akorát, že ty židle nejsou moc kvalitní. A bojím se, jestli mě neviděl ten týpek, co tam střílí. Teda slyším střelbu. To nepřežiju? Možná. To nevypadá, že bych to přežil. 7, 5 a hop, a jsem tuhej. Tak už dělej. Cože? Tak to radši umřu snad. Abych měl potom 100 HP. Kde to je?
Aha. Hodně kamene, to je docela dobrý, akorát, že málo dřeva. To zase moc dobrý není. Se nám hodí louče, no, se smutuje. A teďka nevím, do hangáru určitě nepůjdu, protože bych mohl taky pěkně umřít. No, už to začíná. Ale já bych potřeboval pilary, já můžu jenom 2, a já bych potřeboval 4. A v noci se mi nikam nechce. Jo, ještě jsem vám chtěl říct, na tom kanále jmenuje se Gloomwall a tam natáčíme taky Rust. Je to z jiného serveru zase. A určitě se tam koukněte. Už jsou tam 2 díly, v tom jednom jsem se neobjevil a v tom druhém už jo. Streamovali jsme, nevím jestli se koukali. Jestli se na něj koukáte, tak asi jste viděli stream, nevím. A samozřejmě, co se stalo, nestalo. Našli jsme strašně moc dobrých věcí. Měli jsme baráček, jako mám teďka já tady, akorát, že prostě dodělaný. A proč ne, tak nás zabili, prostě vylootovali nás prostě v tom let's play. A to je dobrý, tak jsme jenom ukončili video. Dobrý, takže dost velký faily. A potom druhý let's play, tak samozřejmě. Proč ne? Ne, to byl ten stream, tak proč ne? Byli zase ve smolu fighty, bylo tam asi 5 těchhletích, sakra, teď nevím, jak se to říká. A batůžku. A tak jsme je tam jenom vykradli, protože jsem měl 9 mm pistol, do ní jenom 8 nábojů a ten týpek, co je tam všechny zabil, tak jsme předpokládali, že má málo HP, to jsou životy, a tak jsem ho chtěl jít zabít. Tak jsem tam vběhnul a samozřejmě začnu po něm střílet jak maniak. Trefím ho asi jenom 3krát a furt nechci, tak jsem si říkal, že má asi moc HP. A najednou on začal zdrhat, střelil po mně jednou M4, asi neměl náboje. A začal zdrhat, trefil jsem ho už jenom tím posledním nábojem a stejně neumřel. Takže, ale bylo to docela šťastný, vzal jenom tu M4, a co kdyby se nám dobře hodila. Tak jsme tam vykradli všechny ty baťušky a měli jsme strašně moc zbraní. Prostě brokovnice, P250, 9 mm, ale jenom tu, jak se to jmenuje, MP5 ne, M4 a boltku, což není moc dobrý. A tak jsme začali dělat prostě, že jsme strašný machři. A ještě jsme měli 2 pipe shotguny, to jsem neřekl. Tak jsem vyšel z baráku, uslyšel jsem tam nějakého týpka prostě krokovat. Tak já jsem tam krokoval a najednou. Tak já vejdu, má jenom krumpáč, dobrý. Vystřelím do něj pipe shotgunou jednou. Nechcípne. Začnu střílet po druhý. Nechcípne. Najednou do mě dá 2 rány. Ne, bedle, s 1 ránu mi dá krumpáčem. A já si tam lehnu. A samozřejmě zabil mě. A tak jsem se spawnul v tom baráku a vzal jsem si brokovnici. Proč ne? Vzal si tu můj pipe shotgunu, náboje, stál před dveřma, já jsem otevřel, než jsem stačil vystřelit, tak vystřelil. Dostal jsem ji přímo do hlavy. A takže nám ukradl všechny ty věci, ještě jsem otevřel a nestačil jsem zavřít. Takže nám vykradl ty zbraně a byl tam zavřený a nechtěl si dát suicide, aby neumřel prostě tam. Takže by mu to bylo k prdu. A ten Gloomwall, nebo jak Peter says it, Core, tak ten tam vběhnul a co by neudělal, udělal. Taky ho nezabil, protože si tam z něj dělal srandu, jo, dobrý, jsi tam zavřený, nemáš co dělat, nemáš kam utéct. A on, hop, otevřel mu dveře, vystřelil, nezabil ho. On zase vystřelil jednou brokovnicí, zabil ho, ještě měl otevřený dveře, takže si stačil zdrhnout. Takže to byla asi pro něj dobrá cesta, jak mi
krumpáče až po takovejhle zbraní, takže jsme to docela pěkně ofailili. Takže to bylo asi všechno, co jsem vám chtěl říct o tom našem let's play a streamu. Už by mohl být den? Není, tak já to jdu risknout, do toho do hangáru, kde jsem. Tu, vůbec nevím, jo, tamhle hangár. Promiňte, jestli nic nevidíte. Dobrá rada, když nic nevidíte, tak si stoupněte. To docela pomáhá. Tady to. Není dřevo. O 9 mm, to už umím. Podávám jednu radu, nesvíťte, když běháte prostě. Snažte se orientovat a hlavně nesvíťte na tý, nikde v Radtownech a to. A hlavně na silnici. Je vám to jasný, nesmíte to prostě nikdy udělat. Protože by vás hned mohli najít, ale taky vás mohli zabít, že jo, protože tady všude bydlej. Takže to nesmíte dělat a hlavně, když víte, že na serveru je hodně hráčů a slyšeli jste před několika minutama střelbu přímo skoro u vás, takže nedoporučuji. Vůbec ji nemám tu torčku v ruce. Tak ne, no. Všichni jste se samozřejmě smáli, dobrý. Oh, 3 small medikit, co děláš? Ještě jsme chtěli natáčet na jednom serveru, tam ale bylo PvPčko a zase oblastí, kde není PvPčko, takže je to docela dost lehký, tak jsme na tom nechtěli natáčet. Měli jsme tam prostě full kevlar a takový M4, asi 5x boltku a to, ale prostě nechtěli jsme tam natáčet, protože by to byly zase hejty. Hrajete na takovémhle debilním serveru, je to strašně moc lehký, je to trapárna, tak jsme tam nenatáčeli, protože by nás to ani nebavilo tam natáčet, už nás nebavil ten server ani, už ho nehrajeme. Takže no, takhle jsem vám chtěl říct. Hop, vybereme tady to, co děláš, už tam byl, ne? Docela dost metal fragmentů. Vlastně kvaky tady, kvaky. Tam bylo dřevo. Ale... Myslíš, jo? Všichni to musí vybírat, já nechápu, proč to vybírají. Taková kravina to vybírá. Nechat to tam chudejm, ne? Vůbec nevím, proč to jako ne to tím krumpáčem. Stony jsou taky dobrý, akorát, že já potřebuju tohle. Tady metal. Ten je dobrý, z toho se vypejká, jak jste neviděli, metal fragment, to je do pece. Cože? Dobrý bug. Kam běžíš k tomu vlkovi, vadit někam? Nemůžu být až tak prostý přece. No, už bych šel domů, mám nějaký to dřevo, takže bych tam mohl udělat cti. A teď ještě si zapamatovat, kde bydlím. A hlavně nedoporučuju, když máte dobré věci v baráku, jakože ze začátku, když tam nic nemáte, tak si klidně dejte dřevěný dveře, ale když máte dobré věci v tom baráku, v čestách, tak hlavně prosím vás si tam nedávejte dřevěný dveře, protože by vás rychle vykradli. Dejte si je tam třeba, když nic nemáte, že jo, tak to je jasný, ale prostě když máte
dobrý věci, třeba jako zbraně, tak za žádnou cenu si tam prosím vás nedávejte dřevěný dveře. Jdu ještě vykopat tamhleto dřevo. Jo, to jsem vám chtěl říct, že to jsme právě, týpek měl velký barák, ale vám to říkám, sice je to pro nás dobrý, jako pro ty, co hrajou proti. Je to dobrý, že vás můžou dobře vylutit, nebo vy sami, ale když máte takhle obrovský barák, máte tam všude česty a máte tam dřevěné dveře, tak je vám to na nic, prosím vás. Byl barák velký, tak má to dřevěné dveře dobrý, tak kámoš prostě, já jsem tam u něj nebyl, tak on to tam kopal a najednou umřel, protože ho tam začali zezadu střílet, nic neměl, měl jenom krumpáč. A tak tam přijdu já a, promiňte teďka, kopnul jsem jednou, ty dveře se rozbily, protože měli strašně málo už toho. A tak jsem prostě dobrý, ne? Proč ne? Tak jsem to rozbil a další dveře, sakra. Tak jsem počkal, než přijde, zatím jsem je tam kopal. Pak přišel a začali jsme tam ty dveře rozkopávat. Tak jsme rozkopali, už nikde jinde neměl to, dveře. Takže jsme tam vběhli a vybrali jsme mu to tam, měl tam 9 mm pistol a ještě nějaký různý věci, ještě tam spal. A mohli jsme se tam dostat v pohodě přes vršek, kdyby jsme si tam dali schody, protože neměl střechu a spal tam a měl tam docela dobrý v čestce věci. Takže docela chytrý člověk. Ještě potřebuji, ale... No, se tím. A mohl bych si? Workbench, akorát. No. Musíte ve dne střílet po sobě, hoši. A tady stavím barák. Je to zajímalo, jako vás to, že tady někdo staví barák a chce tady přežít, vole, v rástu a že natáčí. Cože, že tam sleeping? Ježiši. Tak. Ještě mi řekni, Ježiši Maria. 8 sekund. To tady dělá telekramina. Myslím, že to teďka nepůjde. Vole, počkej. Jednu vol. Window na jedny dveře, zatím tady něco skonzumujem. Jo, a omlouvám se, jestli jste na mě někde koukali, tak že video vyšlo tohleto strašně po dlouhý době, protože nebyl čas, spíš nebyl čas, nálada nebyla, tak jsem nenatáčel. A teď už nějak zase je ta nálada. Nevím, jak bude probíhat s časem. Ale docela bych zase chtěl natáčet. A určitě se tady objeví i Counter-Strike Global Offensive. A na různé hry. Tak. O žádnou truhlu si tady dělat nebudu. Počkat, mohl bych si udělat luk, abych si mohl dojít na ty červený tam. Kamene máme dost. Dřeva, jo. Dřeva málo, takže si asi dojdu nakopat dřevo. A tamhle běží týpek, má něco, nemá něco, ten bude neškodný. Já překvapím, až bude těžit. Protože vím, že jsem chytrý člověk. Pardon. A bude těžit. Čus. Strašně moc dřeva měl.
Hop. To je moje dřevouchu. Tak ještě tady to. Jdu pryč. Já si myslím, že si i počkal, než ho zabiju. Protože asi mohl mě zkusit vyhantit. Nevím, co dělal, třeba ho to nebavilo. Nechtěl mě mlátit. Nejlepší je v Rustu prostě jít. Sice když to někdo udělá, vám naštve to. Máte zbraň a tím prostě co nemají moc věcí. Prostě mír, že dáme nějaký věci, budeme kámoši, řekni Skype a jdeme volat. A najednou až se staví pum a je mrtvý. Nebo jsem si z jednou z týpka udělal srandu tak, že prostě vypadal jako přátelsky, tak jsem, proč ne, tak jsem mu hodil brokovnici a jenom tak pojď, já ti tady to hodím, tak jsem mu ji hodil a jdeme hrát, ne? Jdeme zabíjet nějaký ty červený. Jsem viděl, že mu ubral medvěd, prostě ho seknul. Prostě ho seknul, že jo, tak jsem ubral strašně moc HP. A proč ne, tak jsem toho využil, přišel jsem, měl jsem brokovnici, přišel jsem ze zadu, čekaj, já ti hodím bandáž, nebo spíš small medikit a tak on prostě se zastavil, tak mi to hoď a odstřelil jsem ho. Odstřelil jsem ho, letěl. Prostě. Jenom jsem si vybral zpátky věci, co jsem mu hodil a ještě to, co našel. A týpek vůbec se nevěděl, že má M4. Ten týpek měl M4. Vůbec jsem to nevěděl, nečekal jsem to. U naháče nějakého, který si jde. Ale bylo to tam. Tady střílet vy kriplové. Jděte někam. No to bude určitě tady, vole, já přijdu. Pum do hlavy. A je to pryč, protože nemám žádnou čestu, nemám dveře. Ne, to tady nebudu dávat přece. A prdím na to, jdeme ztratit všechny věci. Jdem na to. Spíš, že to bylo tady, nejsou tady žádný červený zvířata. Hovno, to bylo u Rat Townu. A určitě tam hantil červený zvířata. A já teď na něj přijdu, hele. Tady nikde není ani jedno červený zvíře. A potom týpkovi smít nechce. Pro začátek mám docela dobré věci. Ty vole. Já nevím, co mám dělat. Sakra. Chtěl bych jít do toho Rat Townu, ale... A já prdla, jestli já jdu do hangáru. Jdem tam nikoho vyhantit, jestli tam bude Kevlar. Prostě full. Tak proč ne? Tak ho prostě odstřelujem, že jo? Jsem přece Zeky. Nebo Lady Philips CZ. Potom si ještě vykopem to dřevo tamhle. Jak tady dal takovej, aha, já už myslel, že to. Tady je ta pec a tam si prostě dáte tady dřevo, prostě nikam si dáte dřevo a třeba ten metal ore a vypeče se vám z toho metal fragment. Abych to mohl dát, on tady nikdo není, tak bych ji mohl použít. No, a co kdyby někdo vykrát? To je druhá věc. Počkat, dobrá bedna. Nice. Revolver.
Nice, to je docela dobrý. Kdyby tam byla M4. Ježiš, já nevím, co bych dělal. Help, Claude. Mohl bych si udělat nějaký oblečení, vypadám nějaký kripl. A žádná cesta. Flare a gunpowder. Airdrop. Pro ten 100% nejdu, ale kouknu se kam letí. O, cože? Jo, tam je airdrop, oh my god. Ale samozřejmě, že pro ní nejdu. Promiňte za ty výpadky mýho hlasu. Nevím, co se děje. Tak doufám, že někoho potkám, třeba někoho, kdo nemá zbraň, abych ho mohl vyhantit. A vytrolit ho pořádně. Akorát, že já určitě nikoho nenajdu. V dnešním let's play jsem zabil jenom jednoho, a to krumpáčem. A jsem zabil jednoho z brokovnicí, ježiši. To se schválně ještě kouknu na záznam, kolikrát jsem ho trefil. A tady vyberu, ještě dostavím ten baráček a asi, jo. Končím video. Protože by to nebylo moc dlouhý, protože dlouhý videa určitě vás budou nudit, nebudete se na to koukat. Ten medvěd je hodně blízko. Ale dobrý, nezatím mě hodně. Ještě vypeču ten kripol. Neboli metalor. Yeah. Ty vole. Naštěstí, že mám luk na hajzlu. Hele. Nekecám. Vidím nějakýho týpka. Fakt nekecám jako. Oh, nice. A mám plný invent. Ale dobrý, nikoho jsme zabili. Mně se zdálo, že tam prostě mizí nějak ten. Neříkej, že je to zase on. Jej. To jsou mý aimy z CSK, jako lidičky. Ty vole. Víš co, jebu na to. Ty vole. To je marná snaha toho. Tak asi hlad, jo. Ne. Co jsem to za kripa? Už máš v sobě až jeden šíp. 0 HP, kámo, 0 HP. To ať tady nebudu hadit celý den, vole. Lidi, tak tady vidíte moje aimy. Nice. Strašně jsem ho vyndal. Měl strašně moc věcí, abyste věděli. Víc než jsem kdy v životě očekával.
Ty! To nemůžeš jenom ubrat do inventáře. Kurva! Pardon, že jsem tak sprostej, ty vole. Ještě si v klidu počká, ty vole, počká, já se musím potom kouknout, ty vole. Ještě pojď sem, ne, ty zmrde, vole. Tě vyhantím jak malýho, vole. Což? Ten týpek mi dal 2krát za sebou headu. Viděli jste to, lidi? Viděli jste to? Ten týpek si to jen tak přifelí, vole. Já tam jdu k tomu baráku. Týpek si to přifelí. A proč ne? Dá mi headu. Najednou jdu se podívat, jestli tam mám věci. Proč ne? Ten samý týpek, přesně on. Proč ne? Jdu. On se jen tak stoupne. Dá mi headu. Tak, pro tento díl by to bylo asi všechno. Je to hodně velký failení. Omlouvám se, ale jinak to... To je hodně vyfailený díl. Tak, s Gloomem. Úplně faily. Tak ok, bych to ukončil, možná budu ještě chvilku hrát za kamerou, ale nevím. A zatím čus!